Pamatujete si, jak jsme před rokem točili můj život psa? Tak teďko tady máme lidi můj život kočky, jdem na to. Vítejte do nového videjka, dneska tady máme hru, která se jmenuje Cat Life Simulator. Jak tak tady koukáme na začátku, doháje, co se tady sakra děje. Pojďme na to kliknout. Počkej, já musím klikat co nejvíc a... Takhle se dostaneme na svět? Kámo, co se to tady sakra děje hned na začátku? Ježišmarja, dobrý, tak tady máme evidentně nějaký koťátko. To koťátko evidentně teda budeme my, jo? Já jsem o to teda celkem docela dost zvědavý. Ježišmarja, ne. Vážně, ona teďko tady bude sát ještě mlíčko. To si ze mě děláš ze mě fakt srandu. Bože můj, co tahle ta hra je zač? A to jsem si myslel, že tohle to bude úplně totálně normální videjko. Něco ve stylu, přesně jak jsme měli právě ten Dog Life Simulator před rokem. No dobrý, nějak jsme se teda nakrmili a máme tady teda evidentně druhou kapitolu, druhou epizodu, která se jmenuje Life Gets Worse, jakože život bude horší. Ty kráso, ne, že ne, trošku začínám. Bát, co se vlastně ještě dneska stane. No, lidi, pokud se vám bude veliko líbit, hoďte samozřejmě like jako vždycky, podle toho, jak velký počet lajků tady bude, tak podle toho dáme pokračování, nebo ne. A já hlavně doufám, že už tam nebyl nějaký divný scény, přesně jako byly na začátku. No tak dáme continue a OK, co se to tady teďko děje, teda o 2 roky později, furt jsem teda mrňavej, mi chceš jo říct. Oh, ne. Doháje. OK, dobře, naší mamu teda srazilo auto. Počkej, ale nemají náhodou kočky jako 9 životů, jo? Co se jako sakra jako děje? Jak to, že umřela, ještě má 8 životů? No dobrý, takže teda naše mamka umřela, i když teda nechci říkat, ale po 2 letech bychom byli už dospělí taky dávno. Trošku je to divný, OK? Ježiš, máte... To je fakt divný, jak jde do nebe. What will you do now? Ty se musíme hned na začátek rozhodnout, co teď budeme dělat. Jestli teda budeme brečet, nebo jestli budeme vít v úzovkách pro jako odplatu. Ježišmarja, já fakt nevím. Tak lidi, já vím, že jsem to tehdy vždycky rozhodoval se podle toho, jestli budu jako hodnej, anebo jestli budu jako zlej. Pojďme to dneska dát, jakože budeme jako v úzovkách teda jako zlý. Dáme to rovnou jim opačně. Já vím, že minule jsem za toho psa byl na začátku jako furt neustále hodnej. Teď pojedeme Ultra Rage mod, prostě budeme hned od začátku naštvaný a víte sami, že prostě musíme najít toho, kdo mojí maminku prostě zabil. Takže kámo, to je on, počkej, F4 37 731, OK, F4 731. Nice, dal jsem to teda správně a jdem si ho prý teda jako vyfotit, jo. To je trošku jako divný, ne, že ne? OK, že vám teda říká, že na 200% prostě mámu potom jako někdy to, jak to říct, pomstí, chápem se. Takže počkej, take revenge, co se teďko teda stane? Myslím si, že asi nejspíš, že už se teďko jako budou chtít pomstit, ne? OK, kapitola 3. Finding Aunt, což teda je naše tetička, dobře, máme teda najít naší tetičku, to bude jedna z těch 4 koček, nebo jako jak, to bude trošku divný, nahoře nicméně River Revenge máme teda už na 6% a tady teda už jsme konečně dospělí, konečně. Dobře, běž prý z mého teritoria, ne kámo, tentokrát prostě já se budu bít, takže fight them, pojď, počkej, hele, fight to, ježiš, kurňa, já jsem to myslel. To dopadne hodně špatně, počkej, znova, let's go, oh, to bylo hodně hustý. Dobře, prej naproti ulici. Dobře, jdem teda za ní. Takže evidentně už jsme v tom jejich gangu možná trošičku jako nějak jako přiřazený. Ježiš, a je, teď, OK. Teď můžeme jít teda na zelenou, vždycky jsem měl teda kliknout přesně na tu zelenou a dobrý, dali jsme to krásně a máme teď teda další epizodu, co to tentokrát teda bude? Dobrý, já jsem celkem zvědavý, co teďko jako bude, protože ne, že ne, zatím ten příběh teda trošičku pomalu jistě postupuje. Dobře. No, kde je moje sestra Jenny, moje tvoje mamka? No, teď se máme rozhodnout, jestli jí řekneme pravdu, anebo jestli začneme brečet, řekneme jí prostě pravdu na féra. She died in a car accident. Teď mě kdo vždycky mluví. Meeting her was my dying wish. OK. Console her? Call vet. WTF, tak dáme console her. You will be fine soon. I am dying. I need a doctor. Oh.
I saw a cat clinic nearby. Dobře. Prej jsme teda viděli někde kliniku. Sech to reach the clinic. Počkej, něco z tohohle teda musíme zvolit, aby jsme teda jako došli na tu kliniku, jo? Já předpokládám, že to bude tady to plusko, jo? Pojď, schválně teďku tady dáme. A co se bude dít teďko, když má to tady vážně, musím takhle tady dělat nějaký takovýhle blbosti a dostali jsme se dovnitř. Dobře, dáme další epizodu. Dobře, teďko si myslím, že na 200% prostě nějaký ten doktor prostě udělá něco tady s tou Jenny, nebo nevím, jak se jmenuje, prostě tou naší tetičkou. A doufám, že to dopadne dobře. Pojďme na to. OK. On se teda o ní teda stará. Jasný. Dají evidentně asi... Jasně, dají nějakou injekci. A koukám, jak by 11% už máme nahoře, jo? Což je docela cool. Dobré. Tak dejí teda injekci. Již má vážně, musím teďko dát dohromady teda nějakou tu medicínu, jo? Takže, počkej, toto dej teda sem, jasně. Toto dej sem. A teďka už jen tu červenou dám vždycky teda do jedné té ampule a máme to hotový. Krása. Dali jsme to krásně. Můžu to teda samozřejmě dát do té jehly a... Pohodička. Tak pohodička, tak se teda bude jako v pořádku, no. Tak doufejme v to. OK, další epizoda. Epizoda 6. Ask for her. Máme se jí evidentně asi na něco zeptat. No tak doufejme, že to dopadne dobře. Hele, probere se. Po 4 hodinách se probrala dobře. Ano, ještě se pořádně protáhne. Nice. To je hlavní, že jo? Počkej, dobře, my se jmenujeme Max, jo, což je docela zajímavý. Ask for help, modest. OK, dáme ask for help, jo, zeptáme se jí, jestli nám pomůže prostě v té věci prostě proti tomu týpkovi, jo, schválně. Přesně tak, musíme ho nejdřív najít. Ježišmarja, já se teďko... Kámo, jo, počkej, můžu já tohle? Ne, to si děláte ze... Kámo, já si to pamatuju, jenom kvůli tomu, že tam má být reklama, tak mi to prostě nejde, protože já mám vyplý jakoby reklamy, že jo, tak úžasný. To je zase kravina, fakt jenom zase jenom za pitomou reklamu? Dobrý, no tak don't remember, nepamatuju si to, no. Co se stane tím pádem? Bože, pomoz mi. Oh, počkej, takže my si možná vzpomeneme takhle. Dáme memory, ha? Let's go. Počkej, co se teda teďko stane? Memory, halo? Hej, kámo, já nevím jako... fokus? Dáme ještě fokus? OK, a co se stane teďko, kámo? Už si vzpomenem. Oh, tak nice. Nejdou jsme si vzpomněli. OK, máme se teda dostat na policejní stanici, jo. Tak pojďme kliknout na policejní stanici a tam to teda asi jako nějak budeme jako říkat, i když je to trošku jako bizarní, že kočky přece nemluvějí, že jo, tak jak... Jo, počkej, že bychom to řekli policejnímu psovi, ha? Oh, uvidíme. Dobrý, tak teda jdeme teda na policii, teď si všimně to takový gang, ne? Sniffler dog nebo police, dáme, půjdeme za tím psem schválně, jo. What's the matter? Jak mluví, že to je divný. How can I help you? Ježiši! I have the car number. Need the driver's address. Dobře, co dál? First get me a burger meal. Máš tě chce, jenom prostě, jako, aby mi pomohl, tak jakože prostě za to chce prostě nějaký jídlo. No dobře, no tak mu ho přinesem. Burger máme mu teda tady. A dem mu to teda super burger meal. To je tady tohleto, prosím tě, seber to. Děkuju. Čorli jsme to pěkně. Teď to máš, kámo. A co se stane teď? Jo, máme teda přijít v noci. Jo, dobře. A step closer, epizoda 8. Já jsem pozakal, já jsem fakt zvědavý, jako jak to dál teda bude pokračovat, protože máme teda, aha, nahoře furt máme jenom 19%. Ani těch 50 furt nemáme. Dobře, máme teda souhlasit, dáme za to 1000, jo, no, tak jdem na to, budeme muset prostě muset něco ukrát, jo, z policijní stanice, jdem na to, no. To jsem připravený, kámo. Dobře, jdem na to, ježišmarja. Nesmíme se teda lidi nechat chytit, jo? Doufám, že to teda dáme dobře. Šup, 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 počkej, ne. Ty krásové, se divím, že mi teda nechytli, ne, že ne, jo? Tak, a teda to bylo, kolik, F4731? 731, let's go! Máme to! Dobře, jmenuje se Aldo a víme teda, kde přesně bydlí. Takže my teďko teda asi nejspíš teda dojdeme teda k němu domů, nebo jak to mám jako chápat, protože já teďko nevím, protože co teď, jo? Nějak se musíme pomstít. Jich mám tu ty desky, ježišmarja. 87. Avenue to teda je, jo? No, kde žije? 87. Avenue, to jsme teďko přečetli, no. Nice. Jak jakož to je daleko? I will manage.
manage. Okay. Best of luck finding the killer. Dobře, dobře, dobře. OK, set up to reach destination, dáme mapy, jo. Podle díky mapám se tam dostaneme, ale no přesně, jak se tam dostaneme? Máme si buď vzít teda sneakers nebo flat soul? Já si vezmu sneakers, přece jenom máme lepší ty botičky na možnost, takže jsme tady. 87. Avenue, to je jeho auto. Let's go. Found him. A jmenuje se Aldo, by the way, jo, budu to asi muset taky teda jako zapamatovat. Takže jo, další epizoda, kámo, teď jsem na to mega zvědavej, jestli teda opravdu ho dostaneme nebo ne, protože v furt stále máme jenom 25%. OK, fix a place to stay. Neighbor's house, sleep on bin. Bohužel musím dát jenom sleep on bin, protože ten sousedský domov bohužel dát nemůžu, protože by bylo zase za reklamu. To je úplně na pěst. Takže jo, budeme spát v popelnici. Úžasný. Dobrý, tak tam vyskoč, prosím tě. Krása. Vyspi se. A prostě musíme být odpočatý třeba na druhý den gimu. Ne. Ne. Nech mě bejt. Nech mě bejt, nech mě tam. To je zmetek. Co teď budeme dělat? Jako bez legrace, já fakt nevím, hočky nějaká ženská. Dobře, tak teda jdeme teda za ní. Tap and hold to follow, OK. Ona si mě možná všimne. You are so beautiful, ale like your butts. Dobře, je krásná, řekneme, jo. You are so beautiful. Ale díky, ona mi nerozumí. Come over to my house for a while. OK, evidentně jsme se teda dostali teda k tomu sousedskému domu. Dobře. Docela jako čumem bez legrace, že nás takhle tam jako přímo jako bere, no. Ale dobrý, já jsem spokojený. A musíme teda teďko furt neustále teda očumovat toho našeho souseda, jestli teda se vrátil nebo ne, no prostě musíme se mu teda nějak pomstit, ale jsme furt na 28%. OK, tak mi dej nějaký blíčko. My máme dokonce i nějakýho syna. Start playing, start dancing. Budeme se s ním hrát, jo, skválně, OK? OK, to je za hraní, kámo? Dej mi to mlíčko. Dělej, nabumbej se. Děkuji ti, iž má v tom měl zanořenou tu hlavu. No. Jo, že takhle všechno si popovídáme, VTF. Start jumping, run inside. Start jumping. OK, jakože nadšený, jo? Že jsme jako nadšený, to je fakt úžasný, kámo. No, anywhere. Stay in my child's room. Dobře, budeme teda spát se synem. Why not? To je v pohodě, kámo. Prostě syn nás má rád taky, tak prostě tam budeme se synem. Ježma, co to tam bylo na těch dveřích, bože. Parádička. Tak, vyskoč si tam. A furt neustále můžeme koukat tím pár na to jeho auto. Nice. Parádička. To máme docela dobrý výhled teda, bez legrace. Hustý. Teďko máme teda epizodu 12, Eye for an Eye, jakože oko za oko, že bychom se pomalu, ale jistě začali teda jako nějak jako mstít a tím pádem máme teda 31%. Dobře, on teda jde teďko do práce. Ale já si myslím, že tuhletu část bychom si tyž tak mohli nechat až na příště, protože, ne že ne, ale jako docela jsem dost zvědavý, jak to dál bude pokračovat. Máme teda teprve 31%, takže teoreticky by možná tato hra mohla být až na 3 díly. Uvidíme. Pokud chcete lidi pokračování z té hry, hoďte like a uvidíme, jak se vám to bude líbit. My se uvidíme zatím někdy příště u nějakého dalšího videjka, zatím čus.